28. září proběhl již 10. ročník svatováclavského nákupního trhu a výstavy ovcí a koz ve výletním areálu Pěnčín u Jablonce nad Nisou. Akce je určena pro chovatele i širokou veřejnost. Jejím cílem je propagace chovu ovcí a koz a přiblížení českého zemědělství a venkova lidem z města. Dneska máme tady aukci kozlů a beranů, ale je tady velice bohatý doprovodný program. To znamená spoustu stánků s keramikou, s pletenými košíky a také ochutnávka našich dobrot. To znamená jehněčí špízy, jehněčí guláš, klobásy opékané a spousta dalších ostatních věcí. Součástí akce byla i ochutnávka oceněných výrobků v soutěži o prestižní značku Regionální potravina Libereckého kraje 2015.